Tak věděli jsme, že to bude těžký zápas, že jo, ale už co jsem aj sledoval ty kluky, jakože, tak už se dneska muselo vyhrát, takže dneska do toho dali všichni všechno a zasloužený 3 body. Já jsem to dostal vlastně od Bambuse, jsem dostal backendem nahrávku, tak jsem se to snažil dát co nejrychlejš na bránu a padlo to tam. Ne, tak snažil jsem se prostě najít to místo a co nejrychleji prostě zakončit, aby, protože když čím to je rychlejší, tak ten golman to méně čeká, že jo, takže nějak jako podíval jsem se, jenom jsem rychle vystřelil. Ne, vůbec, už jsem hrál v přípravě, takže sice teďka přešlo asi o 3,5 tisíce lidí víc, ale užil jsem si to a ještě třešničkou na dortu bylo zakončit, že jsme vyhráli, takže jo, všichni mě radili, říkali mi, jak mám hrát, že se nemám bát hrát, že mám hrát tak, jak umím prostě, a takže všichni mi pomáhali. Tak to nevím, jako na tohle staťkou se na statistiky moc nedíváme, že jo, ale samozřejmě jako potěší to, ale že bychom to nějak extra řešili, to vůbec. Tak když jsem v dorostu, tak se mi snaží, že jo, hodně pomáhat, ale teďka mi do toho, jako, že když to řeknu, by tak nějak nekecá, že to nechává teďka na trenérech, samozřejmě vždycky něco vypíchne a já si toho beru příklad a snažím se to vždycky zlepšit další zápas. A já jsem si to užil, že jo, ty emoce prostě ve mně byly, ale jak říkám, strašně jsem si to užil ještě. Jak pak vlastně ty fanoušci skandovali to mý jméno, tak to bylo prostě neuvěřitelný. Mini baby! Kuba Obrovská, gratulace! Kuba Obrovská!